areálu zimního stadionu vzniklo několik nových parkovacích míst. Je to tak, vzniklo to součástí realizace uzavření vnitřního areálu zimního stadionu, vznikla nová parkovací místa a vznikly vymezené plochy pro parkování, zásobování a ostatní. Kolik parkovacích míst je a komu jsou určeny? Celkem vzniklo v té realizaci 37 míst parkovacích a jsou určeny pro zaměstnance SZM, respektive zimního stadionu, plaveckého bazénu, sportovní haly a potom nájemcům, kteří vyjádřili žádost o parkování. Parkovací místa jsou umístěny tak, aby nebránily průjezdu technické obsluze zimního stadionu. Výjezd a vjezd bude zajištěn těmito závorami na dálkové ovládání. Nově bude vjezd do tohoto vnitřního areálu mezi halama, mezi velkou halou zimního stadionu a malou halou zimního stadionu. A výjezd je počítá mezi sportovní halou, respektive plaveckým bazénem a zimním stadionem. Kde se vzaly finanční prostředky na budování nových parkovacích míst? Finanční prostředky byly vyčleněny z rozpočtu sportovní zařízení města Příbram, konkrétně z investičního fondu. Nezapomnělo se ani na prostory, které jsou vyhrazeny pro hasiče a záchranou službu. Ty jsou umístěné hned naproti strojovně zimního stadionu u bočního služebního vchodu. Ještě dodejme, že celkové náklady na vybudování parkoviště byly zhruba 900 tisíc korun. Ale to nejsou všechny novinky. I v prázdných nebytových prostorách zimního stadionu se začalo něco dít. Jsme v bývalých prostorách nábytku Beklu, tak co se tady děje? V tomto chvíli probíhá zřizování staveniště plus návoz materiálu a očekáváme v nejbližších dnech začátek stavby, která by měla končit někdy koncem letošního roku, respektive v polovině prosince. A co se tu vlastně bude stavět? Na části ochozu vznikne nová prodejna zaměřená na sport a sportovní doplňky. Máte ještě další plány z prostory? Plánu je hodně, financí je méně. Ale co se týká zimního stadionu, tak rádi bychom na ochoze zimního stadionu zřídili občerstvení takový, jaký si zimní stadion zaslouží. To znamená, za mnou i ty volné prostory jsou vidět. Potom druhá část ještě po bývalém nábytku těch prostor volných, tak tam už je zázemí HC Příbram. Takže to na ochoze zimního stadionu je zhruba tak všechno. A co spodní prostory? Co se týče spodních prostor, bývalý herny, tak tam jsem moc rád, že vyšel projekt sportovního centra, který původně měl být právě na ochoze, musel se z několika důvodů přesídlit dolů a zde by mělo 24.10. proběhnout oficiálně otevření. V podstatě největšího sportovního centra mám pocit i ve střední Evropě. Ze zimního stadionu pro zprávy Příbram Veronika Bonková.